Ahoj, vítám vás u posledního vstupu z našeho LAN finále Playzone League. Máme tady vyhlášení vítězů ze hry Counter-Strike Source. Připomněme, že na prvním místě se umístil tým Erinnes, na druhém místě jsou Neofighti a o třetí místo právě teďka ještě bojují Exenie proti MyRevenge. Na ten zápas se můžete kouknout na Source TV. Já bych teďka uvítal tým Erinnes, který získal první místo a vyhrává procesory Intel Core i5 nové generace s čipem Sandy Bridge. Takže pojďte k nám. Tak pojďte k nám! Taky hráli chvilku. Já vám všem gratuluju. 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 Tak. Hráči dostávají jeden z nejvýkonnějších procesorů, který momentálně Intel nabízí. Vlastně podobné procesory dostávali i hráči Trackmanie. Tak. A teďka to nejlepší. Pohár. Dáme kapitánovi. Dáme kapitánovi pohár pro vítěze. Zvedá se to tak. Zvedá se to nad hlavu. Nevím, jestli se nám vejdete do záběru. A ještě tady máte plaketku. Tak. Tady máme... máme první místo. Na druhém místě se nám umístili Neofighti, kteří tu nejsou zatím. Takže vám poděkuju. Vám poděkuju. Uvidíme se na mistrovství České republiky, určitě. My se uslyšíme zítra. A teďka já rovnou přivítám Neofighty. Takže já vám gratuluju. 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 A gratuluju. Tady běžte nám víc doleva. Tady musíme ospravedlnit se, že hráči Neofight vyhráli procesory nejvýkonnější procesory Intel i3, také nové technologie Sandy Bridge. Bohužel procesory i3 zatím nebyly dodány do České republiky, nemají ani centrála Intelu, to znamená, že hráči je dostanou jen co budou dodány. Takže zatím pro vás bohužel nic nemáme, ale nebojte, ceny se určitě dočkáte. Takže takže já vám poděkuju. Já vám poděkuju a určitě se dostavte na focení. A s vámi se diváci rozloučím, protože my už taky budeme studio balit. Připomínám, že zápas o třetí místo mezi MyRevenge a Exenie se stále ještě hraje. To znamená, mrkněte na Playzone, máte tam Source TV a my se loučíme. Všechno, co se dneska dělo, uvidíte v archivu Playzone TV a my se společně uvidíme na mistrovství České republiky na konci dubna.